Tak já jsem moc rád, že se nám podařilo zahájit úspěšně projekt Českopolská hřebenovka. A v letošním roce, v roce 2018, se podařilo také jednou rozhlednu vystavět. Je to rozhledna na Ludické hůře v gmině Nová Ruda. Věža, která za námi za mnou se znajduje, je to věža, která má vysokost 17,5 metra. Platforma widokowa znajduje się na wysokości 14,5 metra i wiedzie na nią 50 skoków.